Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ty, já mám trhlinu. A víš, co mám? No. Důl. No, nevím, jestli to je důl. Ty, ale to nebyl Stronghold. Aha, to je bylo creepy. Ty pičo, to je fakt Stronghold, vidím z toho briky. Ty vole. Jdeme na draka. Tak Adi, už si neboj, už jsme na chvilku u tebe. Myslím. Vidím tvoje jméno. Tak čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší série Vysvobození Zakaria z Endu. A dnešní díl máme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Bylo to tady v té jeskyni, že jsme ji našli a začali prozkoumávat. A vzhledem k tomu, že oba dva už máme relativně plný inventář, tak jsme se dohodli, že si tady uděláme takovou mini základnu tady na tom cestě, co? No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 17. ledna, 3 hodiny odpoledne a před chvilkou jsme otočili Let's Build, první díl, kde jsme začali stavět tu rozhlednu. Já robím trochu. A včera vlastně byl první díl z tohohle světa. O, tady velká díra dolů. Počkej, proč to zničil? Ten krafták tak to tady nech, ne? Tak. Tak třeba kdybychom se potřebovali ještě vykraftit. Takže já jsem hodil za to, železo. Ne, počkej, to si nechám na klumpáč. Tohle dřevo, vlnu, tohle. Tam hodím tolko, mám nechám si tak koulu, tohle sem hodím. Krafták si nechám, tohle. Je vlastně písmo, takže to sem můžu všechno naházet, tohle. Vlky si nechám, tohle. Hodičku. Si. Toto dřevo tam vyhodím, si nechám iba toto. Hoďku. Já jsem si nechal stack oak a 10 akácie. Na krumpáč, protože tam je posledních 73. Já mám dvě krumpáče. Víš, máš mi to začít vypalovat. Tak já udělám, počkej, já dám, udělám pec a mám šutr. Zaberem to. To. Kolik mám udělat pecí? Počkej, daj dvě. Počkej, tak ještě jednu. A tím tam máš tu jednu. Tak je, zaberem nějaké uhoje. Já jsem tam hodil dost, já jsem měl přes taky. A tady je druhá pec. Tady dám zase já uhlí. Nějaký si doberu, tak počkej. Tady jsme třeba půl stacku takového. Stack při sebe, toto mám, ten crafting si zoberím. Počkej, já ti už tam prosím tě ještě, já si udělám ještě ten krumpáč jeden. Mám akorát dvě tyčky. To je něco toto. Díky. Dáme už to, normál. Ještě ne, teď nemám, prvko nemáme nic. Já ti robím Iron Magic. Já mám kameny, takže jako mě zatím nepotřebuji, spíš to brnění zkus. No tak by na ně mám málo, no tak se trošku připravíme. Tady je další železo dole. Je toho tady spousta. To si dám, tak to. Jenom ti chodit zatím například přesvěcujit to. OK. To je tím však ještě ten normál nedávej, jo? Tak já už mám, tak tam porobím dvakrát botičky. Venku je noc, takže tady je jedna chodba, tam skočíme. Tak, tu si nechám pro těba. Tak já jdem tu do té nižší chodby. OK, já jsem tam šel dozadu. Tak, ironik. Tak. Já to prosvětlíme. Další železo tady mám a na konci chodby je uhlí. Teďka budu ze začátku těžit všechno, víš, já vždycky těžím všechno. No. Tak. Tak, všechno uhlí, všechno. Tady vezmu to železo, někde bylo. A půjdu za Zekirem, protože už to tady mám projít, myslím. Všechno, že... Taky tak zober nějaké železo, vycrafti. Boty už mám i pro těba, i pro seba, takže něco druhé. Okej. Okay. Něco jiné. No zase... Postak železa.
Mal jsem za sebou 16, takže. Ne, tady je ještě chodba, tak počkej. Hodně železa, hodně to vede dolů, ty jo. Tu bylo při sebe asi 10 železa teraz. Já mám teďka 11. Tak mě 10. Tak Bylo tak po další. 16. A mal jsem 30, já mám 19 železa bylo na jednom místě. Wow. A Dvojité. počkej, tady je točka, že tady už jsem možná někdy byl. No tady byl možná ty. No ne dvojité, trojité, až na lezisko. Wow. Já tam teraz dost železa, ty vole. Mal jsem před chvíľou 49, už mám stack. A tu je ještě jedno na zemi. Dve. Tři, bude se hodit. Ty, já mám trhlinu. A víš, co mám? No. Dů. No, nevím, jestli to je dů. Ty, ale to nebyl stronghold. Aha, to je bylo creepy. Ty piče, to je fakt stronghold, vidím z toho bricky. Ty vole. Jdeme na draka. Tak Kádiu si neboj, už jsem za chvilku u tebe. Jestli vidím tvoje jméno. Nevidím tvoje jméno. Jaký máš tu řadnice? 850, 53, 713. Já se tady vyskrýnu, já mám 822, 49, 686. A mám vyskrýnovaný. Ty vole. Si říkám, hele dřevo, to bude dů. Pičo, stompliky. Stronghold. Ty vole. A je tam i dřevo? Tak tam bude ta knihovně, ne? Je tady dřevo, vidím tam nějaký ploty, bugla toč, nějaký pavučiny a to je po mně ta knihovna přímo. No, tak fajně, musím mít bez toho sugarcaney. Mě tyto začátky strašně baví. Minecraft. Já nevím, jestli mám i do té trhliny. Nebo víš co, já mám vyskynovaný souřadnice a půl za tebou. Tak tam někdy potom. No, já tu mám, já jsem to mal jedno rozdělení, tu mám zase další rozdělení, takže jako... Toto neznáším, toto je rozdělení v tom Minecraftě. Přesně, a tak tady je ten konec, takže to je na druhou stranu. A voda. A těče je z prdele. Bude tak odkud jsem přišel, tady možná od cipičky. Mám šutky. Chcem Depth Strider. Tak voda zničona. Tam je? A počkej, tak já jsem u peci, takže a vidím tu jiných, tak tam stůj. O, 21. Kaj. A 42. Někde pode mnou seš. Takže, říkal jsi, že ta boty už máš. No. Takže, já si udělám helmu. Já tvoje nikdy nevidím. Tobě udělám helmu. A já jsem tady teďka, jdeš jako i ode mě. Já to zkoumám, jo. Hej, tjua, to je trošku, tolko rozcestí prostě. Tak čekej. To je, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ale mě to možná vyjde na celý brnění, počkej. Já mám celý brnění. Tak to když tak pojď. No tak jsem někde v guvně. Tak to zkus priniesť tu bucu veľa rozcestí, toto všetko preskúmame, nech máme toho veľa. Okej, okay, tak... to neuniesieme. Počkej, čekej. Hej, kamo, my to neuniesieme všetko, ale... Tak si se dáme potom port na souřadnice k tý čestě, co tady necháme, je to mým třeba důležitý a... Počkej. To já už jsem se ztratil, tak je desi. Šel jsi nahoru, jak je už štěrk, nebo dům? No, chodí po točkách. Tady je víc toček. Počkej. Točky, točky, vpravo nebo vlevo? Já nevím už, nepamětám. Tak já zkusím třeba vlevo. A už to vidím, to bude špatně. Hele, to je nějaká... Ty vole, toľko! Jedno rozťastie a tu je ďalšie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my god. Tak může být v klidu, já jsem tě teďka jedný cesty ušetřil, tady jsem našel jednu, kam jsem nešel, jak jsem to prosvětlil. Takže jednu cestu jsem ti ušetřil. A je tady nějaký železo. Já bych takhle dookola. Tak ale víš co, pobereme to potom, protože si můžeme, myslím, že si můžeme třeba udělat postel, takže se zbavíme tý vlny, různobarevný. No já tak dělám 5 bílé. Já tam mám nějaký různobarevný, já tam mám shadow, černou. A tady je uhlí. A prskl mě ten krumpáč, ještě jsem si to udělal. Tak řekni, kde jsi? Já mám to tvoje brnění. Tam vidím tvůj nick v dálce.
Fekir? Fekir? Haló? Máme spojení? No, konečně. Co se děje? A tu. Govna. Tak. Už si tu někde asi je. Já jsem viděl teďka v dálce tu jiný, už tě asi nevidím. A vím asi kudy jsi šel. Tolko rozcestí. Co to jde dole? Tu jdem. Tak. Nějaké deja mondy, na jaké jsem úrovni? 23, aha. Já Tu už jde budu... zase to dole. Hej, ale mě to vrací. Ale já už budu muset pomaličku jít, tak... Já nevím. Já už šlezo, kdyby jsem ho mal málo. Kolko? No, skoro 200 taky. Já mám někde kolem staku teďka už. Jo, tady fakt mrtě. Ale taky já už budu muset jít, tak já nevím, tak dotočíme to někdy. No asi ano. Tak já nevím, jak to máš teďka. Já teďka nevím, přes týden tak nějak. Příští víkend? No. Jak to máš? V pohodě. Jo, v pátek třeba. A v pátek mám třeba. No. A od kolika zhruba tak? Po třetí. OK. Tak jo, tak. Klidně, jak my to tady dotočíme příští pátek a pro nás to bude vteřina, pro nás to bude teďka 5 dní, tak čili zatím. Čus. Tak. Tak čau to lidi, tady je Michal a Zikir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování, nebo vlastně dotáčení toho druhého dílu Vysvobození Zakariuse z Endu a jak vidíte, tak doufám, že se nic nepokazí a Zekir taktéž natáčí. Povedlo se mu to, že udělal vyčištění disku, takže místo 20 GB volných má aktuálně, kolik to říkal, 180? No, 186. No, takže tam vyčistil nějaký zálohy, hrozně to pomohlo, že už bez zálohy. No, a udělal ti to někde 160, ten rozdíl. No, no to jsem a... to ještě dával vodko, jinak by jsem to možná tak 200. Tak otko, takový malej. No malej. Není to nic 18. velkýho. No, to je ještě celkem v pohodě, jsem ještě na co to můžeš rozjet. No. Tak jo, a... Malinko byla změna plánu. Tady to, ten první část teďka před tím středem, to jsme točili 17. ledna, no a natáčíme to teďka skoro po 14 dnech, čili já si můžu asi pustit stopky, dneska teda máme, co dneska, čtvrtek 28. ledna, skoro 4 hodiny odpoledne, 15.50 a jak vidíte, já doufám, že to... Spawner. No, malinko jsme tady byli za kamerou, že jsem chtěl otestovat ten program na to, aby jsme si viděli takové hezký, ty, jak se to jmenuje? Skin. No, takže povedlo se. Máme to a taky to má ta taky a něco bych ještě k tomu řekl. Je to teda i na tom našem tom skákacím serveru a no, však to už jste asi viděli, tu mapu Sea of Flames, co? No. Tak a já se teďka potřebuji zorientovat, kde to vůbec jsem. Já stopním ještě ten 3D texture pack. Jo. To tu si můžete pozrieť, jako co to volá. To. Tam ještě nějaké. Já jsem si to tu čistil, ty texture packy, protože jsem jich tu mal 40. No už to mám iba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Z toho jeden tu mám dvakrát, na to 32 a 64. Jo, tak. A, no vlastně 3 mám 3 rovnakého druhu, že jeden je vianočný ještě. BD Craft. Tuto můžete vidět 3D textury, krompáč.
Lopata, sekera a to kladivo. Aha, tak já jsem se nějakým způsobem dostal k naší mini základně. Ani nevím jak. Vidírko, o to vedru vyzra, z toho keď to držíš. A no, prostě aj ručku, takovou jo. tenku. A ty torčky. Tu torčka, tak to světí. Co tu ještě jiné? Iron, nametag, pec, ukážem. Když zapojím, tak tam dole, toto svítí na oranžovo. To ohu je tam, akože urobené. A veľa ďalších vecí. A ten spawner vyzerá ako... Neviem, ale má na sebe sklo. Oh. Neviem prečo. Netuším. Ukážem takto ešte, tie sú radnice. Ja to by možná bolo, když ja mám pocit, že to mám niekde ten obrázek toho, ale pro istotu. Tak. Tak, takže teď dám připálit to zlato. No, dobré. Tak. Já tu jim dělají kopať. Mám tu nějakou ještě neprozkoumanou chodbu. Jo, tady je dokonce i cesta ven. Tady jsem byl, já jsem tady všude byl. Zlato. Máš? Mhm. Je tu něco? Není. Tak, aspoň to tak. No. Já si teraz například dám ten... Tento jsem ještě neskoušel, dám Deleon. Resource pack. Viděl jsem ho. No, tak toto tu asi nebude dobré na hraně. Proč myslíš? A je to také... Jak by som to povedal. Prostě také... Prostě jako keby to bylo všetko s sandstone a prostě také to je také pouštné, nebo nevím jak to povedať. Jasně. Také. Já jsem to viděl u Macka, keď poznáš. Ne, neznám, ale... Si určitě pozri. Mhm. Stačí mini hry, většinou. Jo. Ale zabaví se. Tak, já jsem už vyšel ven a teďka tady jdu po té poušti. Azokraft si ještě nebudem dávat, protože je to na 1.7.9. Pokud je to to 9. 1.8. jsem si nestěhl, jsem nevěděl. Flows asi nie. Revival. To nevím, že mám. Aha, tak jsem mě a načítal. O. Funguje? Tak je tu zmeněné iba... Čo je toto? Zmeněný andezit. Potom tu granit a diorit. Iba tie. Jo, prostě tie 1.8. No a... Ještě... No hej. Tak... A vyzerá to pěkně. Mm-hmm. Já si tam BDCraft. 60. Štyrku asi. Jo. A idem už hrať. Tak, a ideme. Trošku načítava. Dobre. U. Neseká to moc? Nie. A ty tvoršky. Jak vypadaj? Když ich položíš, tak v pohodě, a když ich držíš, tak jako taká kopia horiaca. Jo. Se to zase rozdělí od trava. No, hojná, na také kusky. No, idem hore. Ne. O, tyjo, tady to je hodně. Kolik už máš těch odběrů? Co to budeš nějak, to je šestouke. Co? No, odběry. Co to budeš k šesto... Ne, teďka. Myslím, že nějak 590. Já si ten texture pack vypním, protože mi to trošku ožikuje. Já si tím to možno. Jo. Abo si nedám žádný. Taky možnost. A to 32 je hnusná fujky. V čem? No, je to taky rozpixelované až velmi.
Nic také hladké. Nechám si klasický. Ano, chrap zberá i dost výkonu, takže... Tak pokračujeme v záchraně. Já jsem si mohl nabrat tu vodu, já jsem ho zastavil. Já pět dole. Tak, víš, kolik ještě bude? No ale v jeskyni. To byla. Tak to je jedno. Tak, teď už to je jedno. No, neskoro. Nějaké diamanty. Ne, radši najdem trávu v jaskyni, ano. Tak. Tam. Jež zase tě rozděluje na tři prdele. Aha. Ty tam máš něco? Já jsem chvilku běžel potom po povrchu a pak jsem tady našel nějaký komplex taky ohromný. Určitě by som si to za to přeskoumal, protože to je toho fakt dost. No. Tak co? Ohoje, ohoje. Kolko už mám? Mám zachodil 400. Jo? No. Já jsem byl něco dát nahoru a už mám taky skoro zase další dva. A když jsem byl tam u té základny, jak jsem tam vydal, co jsem měl u sebe. Dvě staky a něco Ironu. Jo? Já jsem měl asi stak a dal jsem to tam spálit. Diamanty by to chtěl. Iron dobré, berem, ale... Diamanty jsou diamanty. Přesně. Je to takový zase trošku nezvyk. Hrát s tím. Se železným. A? 40 taky se naplnili. Jo. S tam robím další dvě městečka. A tady jsem ještě, jo, tady jsem byl, jasně. Ach, počkej, ještě tady. Už jo, je. Tak já to tady mám asi projitý. Tak já nevím, tak. Já jsem to asi pomaličku, já nevím, kolik to tam ještě máš. No dost toho je ještě. Aha. Takže já bych sem, když tak... Myslím ti navrhnu, aby ses objevil u mě a že jsme vzali věci ze základny a pomaličku se přesouvali dál. Tak já se ještě toto pozrím někde, protože tu jsem si už další železo. Až se pozrím někde. Tady jsem někde okay. Byl. Nižší města. Jasně. A tu je XPčko. Z čeho? Asi zlohuje. No to nič. To tu vyzerá nižšie. Aká úroveň? 22. Ach. A mám opustené doj. Fakt? No. Tak počkej, tak... Já nevím, tak počkej, já stej. Chceš něco vzít odsáď? Já jsem teďka zase zpátky u truhel, tak... Já mám všetko. Počkej, tak všechno nepoberu. Ne, že já mám jako všetko pri sebe, že než musíš nosit. Aha, tak počkej, tak... Ne, jsem tě skočil. Tohle nechám se stát. U červené houbičky. Tohle tam už dá, protože jdu si na kopu. No, počkej, radši si to vezmu sebou, ale tohle ještě vezmu sebou. Kdyby třeba i tobě došlo. Jídlo nepotřebujem, tohle se peče, tak... Můžu se k tobě podnout? Počkej. Protože vodař se nechce kamarátit. No, můžeš. Portuji.
Já jsem tu. Ten vesu tam a vidím ti snikem. O, ty vodě, tady to máš. A tam je uhlí vzadu. Se naber, ne? Uvidím. Oh, ježiš, to tě stěčí. Někaď hospodáváš. Láva, zlato. Hodně toho tady je, tyjo. Nemáš ty vodě, počkej. Já chci natočit. Ale rec tomu. Aha, už je vidím. Tam je to. Tu tady je jedenáctko. Já jsem ty roznatě vytvořil. Ježiš, to voda až skadě jde, ty vole. To z někaď z povrchu. Za chvilku by se mi ta voda hodila, mám tady totiž takový lávový trošku jezírka. No veď já už po něj jdem, že... No to si rabíš točí kladu zo mě. No konečně. Ty vole. Máš jich? To mě těklo až z úrovně asi 30. No, to jsi pěkně prokoval, co? No tak tam byly na kraji. Jsem tam nějaké zachytné body, už jdem k tebe. OK. Ne, a. Nějaké zlato to. Jo, tak když já prostě poletu. No počkej, já jsem vůbec. Co? Máš nějaký jajon? Mám. Tak počkej, tak já vím, že potřebuji přepálit, protože tam mám posledních 7. A nevzal jsem si nic sebou, tak počkej, jak já udělám. Čo, já mám 5 všetko. Jo, tak to nemusím dělat. Tak. Když tak prostě položíš, uhlí mám, ale... Počkej, jsem vlád, aha. Máš. OK, dík. Tam ještě tak prostě tě dej, ale třeba půst, tak. Co to máš? Já jsem se tady zase udnul. To má díra, tohle to fakt. Díky. A jdou se to. Tu něco. Uhlí. A další váva. To mám zabugované. Já taky jsem. Já vím, já taky jsem měl. Jaj, torč. Pokračuje to tam? Ne. Asi ne. No počkej, tady vezmu. Zkusím nějaký branch mine. Zkus, zkus. A já si skočím pát na tu pec, jestli už to je. Nějaký random. Však v pohodě. Dobré. Dobrej. A tady vezmu to, tady to. Přece jenom se může hodit. A, tak mám redstone. Jaj, prasknu. No jsem 20 level skoro. Jo, já mám 20. Mám 19 a pol. Jo. To já ještě vykupu tak jedno dvě orečka a mám 21. Tak, nějaké torčky. 21. Jo. Jestli chceš a kratíš, tak můžu dělat. Mám všechno potřebné na ně. Já mám drevo, v pohodě. Já jsem pro jistotu, že jsem se nebo jistý, kolik ho máš. Jsem pro jistotu nějaký jsem ho ještě vzal. Mám ještě 15. No. Chceš něco udělat? Ne, ne. Takže si ji zastavím. Posvítit. Tady musím počkat na řeky, no, protože tady má vodu. Já dojdem na 180. Jo, to je dash R. Ještě. Vykopu redstone a hádej, co mě spadne. Do lávy? Ne. Čo? Ne, jako přímo vypadli. Jsem vykopal redstone a to bylo v těch dolech a vypadli mě kole. Tak a tady takový pěkný přístup. Ty vole. Co pak? Já jsem vykopal redstone, jsem tam skočil na zlávu za celou těct. A v pohodě, ne? Mhm. Ha, spálím ho. No, uhlí neberem. Proč ne? Od začátku se hodí každý. Co mi nechce kopat? To tu. Nechce. To tu jak těžký. Nechce? Psí. A já mám 4,5 stack, nic čo. No i tak. Tam jsou potom ty doly. Počkej, já si
Na další torče. Tak to máš železo, potom to zober. OK. Všechno? Dobře. Já si to ještě dodělám torčíky. Tak. Další stack a 8. Kaš. 5. No, tak. Tím 6 železa bude stačit. Předpálíme ještě tak po toho zbytek. A tak co jsou ty dvoj? Jo, tady někde byli, počkej. Nado mnou. Ty jsi co teďka jsi? Kde? Jsi tam tu. Někde? Počkej, jdu za tebou. Tu. No, teď říkám, že jdu. To jsou. Já nevím, tam byl taky přístup. Tak. No co, to ještě trošku pokopím. Tady dobrý. Asi nic nebude. Tady taky ne. A co tady, počkej. Diamant. Nějakej. To mi to je redstone. Tady jdeš, ne. A redstone takhle stejně schoří. Mně schoří. Já ho berím trošku aspoň. Jo. Tak já jdu asi nahoru. Zatím projít a... Tma. Za to... Počkej. Počkej, počkej, já si tady vezmu taky vodu. Tady teď je taková pěkná. Počkej, tu pec si zobral? Jo, i ten krvťák. Dobré. A tady si právě vezmu vodu, už mám kybík. Kybík mám. To si nechám. Už mám vodu? Já mám nějaké... ...ložíky. Jo? A jaký je to ta? Počkej, jsou úřadnice, jak ukážu. Ne, no. Okay. Až tak pojď, tady to tady to hodně. A je toho tady víc než dost, sorry. Iron. Já tu už. Taky no. Dělejka napsal. Hej, jsem se... ...byl zrovna to. Taky takový. Co půjdeš z data? No, sacičko. Goro, to má všetko zautomatizované, vidíte? No, přišlo mi to. Na jiným serveru skoro žádný pluginy nemáme, no tak aspoň tady jsem chtěl to zkusit. Jak se s tím bude hrát a... Ale se s tím celkem dobře. Ti můžem poslat ještě na Decapitator Home. Ještě něco. A jo? Warp například. Tak warp máme na tom klasickém vlastně survival. To je jedna osmička. Jdeme na jednu sedmičku. A jo. To máš ještě z toho svýho serveru, ne? Ze Kirka. No. No, to svarilo trošku. Od jo. Tej lávy. A tady je dole chodba, já jdu dyn. Šup. Vůd. Stakni se. Nechceš další vodu? Nemám. Tady to ještě taková pěkná. Hele, redstone. Redstone. Kolik mám já? Oh. Stak. Já 4. A mám tady další dvě na zjiště. A já vidím. A další redstone? To nebylo tvoje jméno, to bylo něco jiné. Co? Nevím, asi partiko nějaký. Nebo nějaký zase bok. To pochybujem. Jo, mi na ti. Přesně, co to chtěl říct. Goro. 4 písmena. No, se zvědali, co řekneš teďka. No, tři no, čísla. Tři čísla za jménem. Tři strany trojuholníka. 8 dělené 8 je 1. Jedno oko. V znaku iluminátu. Připojení v Minecrafte je zelené. Obydve máme plno. Zelená farba. Ilumináti confirmed. Oh my god. A máš to. Jsi iluminát. Takže Goro je iluminát. Určitě. A zelená trava v jaskyni. Je iba jedna. Je zelená. A vidím ju v 3D. Další je iluminát. Jasný tráva. No, tak má na to farbu. Je trojrozměrná. A já byla tu iba jedna. Takže... Když si toho nevšiml, tak tady toho je víc trojrozměrnýho. No ano, ale... Všetko nie je zelené. Už je voda, to jsem zastával. Protože ho nepotřebujem. Je. Ah,
Víš, čo tu je? Netuším. Dandelion. Ha? No. Jo, počkej, jsem tam ten texture pack. Můj Dandelion. Jak to bude v tom vyzerať? Jsem potom zvědavý na tohto moje. Šmane, proč se to nezastavil? Ovak. Dobre. To je tak asi konec. Chyba tam pošlám ten texture pack 3D. OK. Jsem ti už minule chcel poslat, já jsem se k tomu nedostal. Jo, to je, že tam taky někdo psal pod ten první díl, co vyšel včera, že pro jak se jmenuje ten štupe, který má kámoš. Nebo nějak takhle to tam psal. Komentář. Já to aj tu ukážem. Toto to je. Začne napísat default 3, tu je D, models a Minecraft, zatím prostě Minecraft default 3D models, takže pak ho nějak tak. Je dost zabugované to světlo, tak už nie. Jo. Je nepříjemné, že by to byl nějak velký ten komplex. Co to by, když ještě furt tam? No, já jsem někde už v jaskyni. Aha, no já právě že taky. No. A nepřišlo mě to nějak velký. Teda. Viděl, no, jsem, to... viděl jsem teda už větší. Je tak to je těch bugů, ale dost. Mám vůbec toho? Mám. Tak... A, to ještě se nechám na stropě. Ještě jsem ho nechal na stropě. Smutuj tím všetko na max za bugy. Čo to je toto? To je normálne. Já ti řeknu, co to je. Iluminati. Ne. Čo? 1.8. No to tiež. Ne, jsem myslel, že jsem tě teďka viděl, neviděl. Ty ho tady normálně necháváš, ty ho matroš. Zlato, železo. Je to taký škrečok. Zoberám všetko. Takže tady nic, no. Znamená, že našli základní maličku našu. Jo. Počkej jenom. Myslím tě, když tak... Když to teďka na chvilku. To nahrávání. Já udělám malinký střih. Dobré. Tak jo, tak... Co tu? Dobré, jak jsem to vypadl, tak skočilo 120 fps. Jo. Teraz mám 130. A je, ta už nahráváš? Ne. Tak to už jako se zapni. Zapnuté. Dobré. A já už tak potom, až to budeš to, jak to jmenuje, zpracovávat, tak když tak mi to potom pošli tady ty dvě části zvlášť, jo. Dobré. A už se mi to potom líbí, stříhal. Či nahrát hudba? Já nevím, já jsem tady teďka docela už takový zmatený za chodím v kruzích, tak... Můžu se k to vyportnout? No. Tak se tu. Co pak tu máš, protože já už jsem tam měl všechno projítý. O. A? Třetí stak železa dokončený? Jo? No. Tak mám vůbec já. 35, ale já jsem tam něco dával i zpátky. Tak. Ten dvoj kompoč už mi těž končí. Jo? Já už mám taky zase oranžový ten druhý, co jsem si dělal. Já už mám červený. Kolik tam mám ještě? 88. 32. A když to něco s ním dáš. Projitý, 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 tyjo, tady už ještě to. Ty jsi šel dolů? Já jsem šel... Jak tam bylo takový to rozcestí na 3, tak? Ne, já jsem šel úplně jindě, já jsem ještě tam dole za tebou. Aha, no. Já by tady už to je všechno osvícené, a předtím jsem tam přišel, tady nebyla ani jedna. Osvícená, ať jsou všechny tři. Tak pak seš, nevím, nevidím tě. Ne, my jsme se už pomalu vracel. Jo? To jsme už došlo mami dost. A tak já si vezmeme tu naši base a půjdeme dál zase. No. Tak jedím naspäť. Já se asi, počkej, kde jsem? Já jsem v savaně, že?
Počkej, já ti vidím tvoje jméno. Vidíš? Jo, já už tebe taky tak. A tady jsi. Tak víš kudy? No tak to dělal. Jsme přišli. Jo. A, pamatuju. Tak ty jsi přišel, jsem se o tom. Já tady nejsem na kolou dobu. Jo, a... Zabrijem. Jo, já to víš tak dozadu. A nic to není. No a co tady dělal už? Kadil to? To je těžkma. Jo? Tak já tam ještě zasedu dozadu. Tak... A? Na dvě, tak. Štěpři. Tak já jdu sem. Rovně. A věc. A? Věc jako dvě. Ty koniec. Já ještě nemám konec, ale... Přiš, jo. Jdou prostřední. Pak je tam ještě jedna, jak jdou utekla ta voda. Je tam ty vodě někým, tam se mi chce. Potom to jde hor, je tam těž guvna. A kde čekám zase tu? Na rozcestí? No, aha, tu ještě jedno. Těž končí, takže nič. Teď já počujem kopať. Aha, tu si. Jo, já už tam mám taky konec, že tam dozadu už chodit nemusíš. Já jsem to za tebou. OK, tak když tak proti tebou můžeš jen s tím uhlím. Já tu kapem jednou na stropy teraz. A jo. Už nenašli torčky. Aj, takže... Já nevím, jak jsem to viděl asi tak. Že jsem se zkusil vykopat nahoru a zkusil jsem najít tu naši základnu. A jsem se předtím vykopal nahoru, jak jsem to označil sloupem, takže... Teoreticky bychom to mohli najít. Se. Tak teď se jde. A tady ještě jedna chodba. Teď je tu aj voda. No tak tam nejde už. Tak se vykopeme. Jak jsme v rovni, tak pojď tuto hore. Počkej, tak čekej, já tady ho vezmu ještě tady to. A mě pokou krompač už. Hoď mi crafting sem. Jo, počkej. Ne, já jsem robil tlačítka. Počkej, jak já mám krafták, tak myslím. Tu jsem. Jo. Tu mi ho daj. Tlačítka. A co? Ale budu chodit. Já i štěr padá. Vezmu co půjde. Co nepůjde, nechám. Co tam to na zemi už. Počkej, co? Kde jsme? Počkej, v jaký jsme? Ale jsme věděli. Jsme v savaně, takže... To pojď tu. Se vykopeme hore. Máš to tkvíš? Mě už ošli. Já, dobře. Ale počkej, že ho ještě to vezmu. Tu jo, sedím kopat hore. A jak to budeš dál, soup nebo schody? Schody. OK, ono to je bezpečnější. Haž mi torčky na cestu aspoň. Aha, ty nemáš, tak počkej. Nemám, tak mě ještě dej. Tam za chvilku budu muset tak asi na 5 minut odejít, jo? A bude to jenom chvilinka. Já ti tak potom zase řeknu, jo? A, lína, v jaký jsme úrovni? 66, za chvilku jsme tam. A jsme tu. Tak, a bylo to na poušti. Máme volnu? Ale máme, myslím, postele už si. Nebo nemáme postele? Já mám pocit, že už, jo? Mám pro jistotu. Máme dovaju meso, takže čo? Přesně. Tak já to ještě zkusím najít zatím. Když jako, počkej, bylo nějak 800, ty byla na druhou stranu. Tamhle někde by toto rozdícky myslím mělo být. A vůbec se nejsem jistý. Tamhle někde možná. A já vůbec teďka nevím, kde jsme. A co jsem se koukal na minulý video, jak jsme se od toho spawnu přesunuli asi jenom 800 bloků. Kyr. A, tam je poušť. Takže tam by toto rozdícky někde mělo být. A, vidím sloup. Dobré. Tady, vidíš mě? Kolik to máš? Tady jsem vedle tebe, napravo. Dobře. Takže tak bych potom podal ty hory, jo? Přes řeku. Tam vidím soupe, že tady někdo by měl být naši základna. I tyhle ty kouci, to je dost. Ty mám stakám 8 redstone, já jsem to nabral všechno. Já mám stak za 4, do prdele. Zase se dusím. Já tady mám taky ovci, tak jsem ji zabil. Kolik mě dropla mas? Dvě masa, hodná ovce. 17. Jo? Tak počkej, tady jsem se vykopal, jaká z jakého sněhu jsem to šel. No já jdu přímo tam, to najdu. Hej, těch hoci tu je jak nakákané. Jo. Tudy, a tady by měla být podle mě naše základna. Jo, hej, mám jich. Hej, těch hoci tu je dost. Jo, tak tím líp, aspoň bude jít do. No, možná 24. Jo. Tak já ještě tak už jsem u naší základny, takže vezmu co, všechno, co poberu, OK? Vezmu si jednu loď pro jistotu. To tady toho je. Já už jsem plný. Počkej, jak tohle se nastakuju? Ještě prostě vezmeš ten zbytek nebo něco aspoň. Ještě třeba můžu vzít PC, že to se mě vejde.
Kromě toho moky, uhlí? OK. Toto nepotřebujem. Čo by som zobral? Tak asi Vezmeš ještě tak, uhlie. no daj to ještě tak prostě vezmi, co je na tom. Nedočím město. Tak počkej, tak já sem vrátím ten krafták Počkej, a ten uděláme si grey. bloky. No, a já si jdu udělat bloky uhlí a vyjde se mi toho víc. Tu trochu můžem zobrať. Počkej, jestli to mám nějak moc. Zkus hlavně sebrat to nejcennější prostě. Tak to No, meso a mrkněme se to to. ohuje. Tě Počkej, sapengy dřevo, by som jídlo se mi zobral. hodí. Loď, Toto tohle nechci. vyhodím, toto vyhodím, Ty vole, já to toto vyhodím. snad... Já ty bloky snad nevezmu z toho. Ty vole, já ty bloky nevezmu. Jaký... Máme problém. Čo? Víš, že já urobím zohujatě Jo, bloky. já se teďka snažím, že já vždycky, než to nacvakám, hop, no konečně, 32, pojď. Tady třeba necháme to jabko, z čeho ještě udělám bloky. Budeme tak toho Ze tí. železa. Počkej, toto vyhodím. Počkej. Já jsem sebral nějakou hlínu ještě. No, Co tak to ještě? hlinu asi vyhoď. To drevo Počkej, by som já skôr vyhodím zobral. jednu šedivou vlnu a sebral jsem tři břízy. A sebral jsem šutry teďka ještě nějaký. Tak počkej tu. Sandstone nepotřebujem, to drevo zoberem z prus. A co tu ještě? Jabka, Jabko. sandstone. Počkej, já vezmu krafťa, protože ten už se mi nastakuje. Kde se nastakuje? Nastakuje? Tak tu máš. A Protože já já už je zoberu. nemám u sebe, takže mám teďka tři. Ale... No Tak jabko, no, tak vyměním teoreticky vodnu za jedno. jabko. A Vlnu ty ne. lodě, tři mám. No to dobré. Já mám jednu loď. Tak asi můžeme jít. OK, tak. Rešuji asi. Počkej, tady, co jsme teďka přišli. No, aspoň já jsem přišel, že jsem si tady dělal ten sloup. Tady a tady ten sloup. Tu, tak. Já jdu nahoru. Dobré. Když si dám ute a já bych sem šel, počkej. Tam někde. Tam je zekir. Tak pohodíš tak. Takže jsme se nevracali naspět tím směrem. Ne, já vím, že právě, že je X-ko musí jakoby stoupat, aby jsme nešli zpátky, takže... Ale prase, mám na něj místo? Mám? Tak já ho jdu zabít. Aj. Ale, jo, tady jsem byl už, Aha. tady to je ten druhý komplex, co jsem našel. Tady, Já to jeden. zoberu ty sugar caney, Jo. když mám Taky město. já už tak budu muset jít, tak stopneš to, já zase prosím tě na chvilku. No. Dobré. Tak jsem tu. Dobré. Ještě prosím tě, jaký zapneš? No, už mám. Jo? A... Tak jsem se zapal. Já jsem byl. Já jsem byl předtím, jak jsem to našel, tak... Ve Areback. Co? Ve Areback. Jo. Že vám se pokračoval pomaličku. Tak. Počkej, ještě taky mám pro jistotu, kdybychom ho potřebovali, tak ukážu ty souřadnice, ty pouště. No a já ukážem radši. Ano, jistota je jistota. Kdybychom to třeba někdy chtěli. Tak. Je to něco zajímavého? Ovitující piesok. Tady už vidím. Zkusíme to? No, tam je sandstone 2. Do prdeho, já nemám vlastně torčky. Já jsem tak se použít torčku. Já Chceš? pěrdole. Počkej, jestli tu vyjdem. Tu, tady to dobře spadne. Pozri. Tuhle, slova spadnou na mě. Počkej, ještě tady? No co, mal spadnout na těba. Jsi Je šmej. zkazí se zabavu. Hej, počkej, já to vyzkouším sadit na těba, hej, stoj tam. Ne. Já však to tě nezabije, že Je se tu kaj. vykopeš. No jen aby nebyl zrovna buk.
Ne, prosím tě. Už tak mám souřadnice. Co jsi říkal, že to na tebe spadlo? Ne, to nepadá. Říká mi tady, jsem s tou od... To si robíš, prdel. To bude, kde jsem pírdo. Zůstal. Vado. Tak to bylo pěkný. Hoře. Ale chrám, nalevo je chrám. Tam. Fakt. Jsi tak klidně zvětší. Počkej, jsou řadnice. Ne screen, takhle, je pro screen. Máš, vidíš? Hmm. Je tam, kde pěkně jak tam svítí, ta špička. Tak asi ještě, dělej si dom si 10. Já mám, počkej, já si pám, kolik mám. Já mám tež 10. Já už to... Tyhle, já mám 10 a jde mi to na 50. No vidím. Pěkný, co? Mhm. Akorát, že je problém. No, konečně. Nešlo mi to položit. Počkej, já si pám, kudy? Kuňa, neskrýt. Tudy. Takhle, jako by podal toho chrámu. Jedeš? Mhm. Koukám. Počkej. Co se toho? Dva. Do fuk. Co se toho? What? Jsi ti rozbila loď, ale co se stalo? Jak se mi mohla rozbít? Nevím, já jsem prostě, já zrovna jsem na to koukal přes F5 a viděl jsem, jak se ti to najednou roztřískal. Co? Nechápu, taky. Kam jdeš? Na druhou stranu. Co? Tudy. Jsem úplně zorientovaný, jak se mi to rozbilo, ještě mám zalogovaný server. Vlastně jak se načili ty čanky, jak počkej. Snížíme požadavky. Na 8. Pohodně trošku. No tak... Dáme vidět. Mě jedno, keď mám lagy serveru, tak to je jedno, koliko dáš ty čanku. Hele. Pevnina. Vystupe? Můžeme. Ty vole, kde se to zase otáče ta loď, ješ na prdele. Ne, moje loď. Jediná, co mám. Hej, mě to loď mizlo normálně. No, já se pavl někam do dupy. Aha, mě se rozbila. Hm, jasné. Ješ dobré. Tak to je jedno, ještě teďka půjdeme potom, ne? Po pevnině. No, mám ještě jednu. Já mám tež ještě jednu. Au. Co ty lodě? Co to? Nevím, co musí skočit z nějaké výšky. Jo. No, já se říkal, proč tam běžíš. Ale tam je zase potom vzadu savana. Tak já mám ještě město na to, že gurky zaká koní. Vidím, hnědej, pěkný. Ukáž? To ti jen tak nepůjde, stejně nemáš to, jak se to jmenuje. Sedlo. No. Vezi, já jsem chcel vědět, kolik má srdíček. Nemáš opratě a chceš jezdit na koni. Co? Říkám, že nemáš opratě a chceš jezdit na koni. No, já jsem chcel vědět, kolik má srdíček. Já tak. To pak tu všechno máme. Ši. Počkej. Ne, sakra. Kaj si? Jo? To je stromem. No to nejsi ty, ne, to je bříza. Vůd? Kaj si? To je věci bol tu. Tady jsem, vedle tebe. Před tebou, za tebou.
Vidíš? Ne. Kde jsi? Tady. Kde jsi? Kde? Smejde. Ty mi savana. To jsou prasce. Vidím. A láva tam je. Ty máš na ně město? Jo. Tak to máš. Kaj to je? Kde jsi to zabral ty? No je proč dál vyšlenníka. Aha. Mám teďka 16 těch prasečích, takže ještě se mi něco vyjde. Maso. Teďka nevím, kam chceš jít? Savana nebo paniny? Tak kdybychom měli skoro na ty paniny. Tak jdem na paniny. Kolko nebo kolko vlastně od toho, by to mohlo být těch 2000? Pojďme tak. Počkej, já... Víš, mám bych zase to musel. Já pauzu. Co další prasata? Mám pocit, že jsme teďka nějakých možná 1500 podle toho X-ka. Tak. Tak. My jsme prvá chceli na paní nalšiť. Jo, tak co najdeme? Jo, šiouce, to ti je zoberiem. Jo, já tady zatím. Ty prasata. Pojď se. A nejde zabít. No bylak. A třeba třeba tamhle se někdo normálně načítal vzadu. Stále je lak, no. Aha. Už vidím, že tě to odpojilo. No, ty jsi se odpojil. Aha. Já jsem byl ještě úplně dítě. Hej, tak tě odces, no dobré, tak je zase lagnutý server. Teď mi to opadá na zádu. Se... Ne. Mě se lagou po telefonu. Já tamhle si už tě vidím. Teď vidím, že normálně a... běžíš. Konečně. No za tebe se to asi nelagne, keďže ten server hostuješ. Tak jo, občas, ale... Ne, tak často. O, už to je hezky, ne? O, další tam jsou sluchy. Jo, ale to koľko tu to je oči mám načiť. Hop. Víš kam jsem šel? CCA. OK, to tady ještě tak uvidíš. A, ukládá se. Tu máš meso při mně. Jo. Kolik mám ještě na to meči? 17, tak to ještě něco dám. Ještě kamenný. A, poušť. A počkej, mě by zajímalo, jestli tady třeba někde náhodou není poblíž dědinka. Přece ano. Jsme prošli takový kus a ještě jsme nic nenašli. Co pak? Něco ti vyžral k spitu. Šmejde. Pojď sem. Tak. Jau. Šmarja. Pěrta daj. Mohli bychom za Skywars potom. Na tom Rage Games, co jsem tlačil je. Jasně. Ká potom. Když jsem třeba dal tyjo. O, hustý, to je hustě, počkej. Počkej, to dám jako miniaturu. Průzkumníci. Dobrý, mám. Počkáme na sluníčko. Chceš taky potom poslat ty screeny? Ne. Já mám svůj tržiaru, to je lepší. Ale to má to tady pěkně, co? Ta krajina. No a je to svůj tržiaru nad mojou hlavou. Sluníčko. Tak mám ještě tak miniaturu. A máme tu další půšť. Dobro, se to načítal. Já mám krásných rovných 40 fps, jako jsme to nastavilo. Já 50 teďka. A teraz to trošku spadlo na 34, ale nevadí. Tak. Půjde nejméně náročná. 6 fps, to je celkem v pohodě.
Až pomaly. Kaj si tu si? Tady jsem. A je pravda, že se mi jako trošku buguješ popravdě. Jako fakt. Ale. Skočím? Skočím. Tak to jsem. Na na na. Na na na. Na na na. Ale jsem spíš zkoušel chodit jako po kopcích, až jsme měli trošku rozhled, tak jsme viděli, co se tady třeba něco není. Tak ty budeš mít rozhled, já ne? No, tak tak ti to utáhlo předtím na těch 10. Ne, že na kluk FPS. 9. Tak to je jedno. A čo jsem si pozeral tvoje videa z 1.8, no tak tam ti vypisuje tie blbosti, čo tam máš, tak máš celkom dobrý procesor na to, že... Ako to? Co? Tak máš ako Intel Pentium G 2000 niečo? To na taktovaný na 3 no, GHz. 2030, no. No na 3 GHz to máš taktované, ty vole. Ja mám iba 2,3. No tak ja mám 6 rokov starý notebook. A, ložiky? Co? Dobre. Koľko máš ty ten počítač? Já? Jako hardware celkem dlouho už, ale asi před, kolik to tak může být, asi před jo, dvěma a půl lety mě ten starý procesor odešel, že jsem potom přišel tady ten nový. Mhm. Máš tak celkem dobrý. Už si koupíš nějaký 3000 něco. To jsem viděl na taktování na 5,2, ty vole. Že to už potom potřebuješ trošku jiné chladění. Boxový chladiči značně bude. To už potom chce vodné. Ale na 5,2 to mať. Ale viděl jsem to, jako to utěhlo GTA 5. No. Taky záleží nějaký detaily. Za 70 eur. To dá? Právě 25. Tak detaily tam jde o grafiku potom už. Jo. Aha, to je další to. A to nic není, jo. Já prostě chci aspoň něco. Ha, chrám. Teď jsem chtěl říct, že chci aspoň chrám a tamhle je. Vidíš ho tam před náma? No. Počkej, já si ho vyskrýnu. Hop, dobré mám. Co je? No. Já no, jen spadl celé, ty vole, tam to je celé pod pěskom a hovno z toho. Kuf, no já pěrtole, já jsem tě chcel schodit prostě. A spadl jsem jako já. Ej si. Tady za tebou. Aha. Vidíš mě? Takže, hlavní pravidlo, pro boha dneska, nekoupej pod to modrý. Čo? Nekoupej pod to modrý. Ale počkej, nebyla tady vždycky vodná? No, jedna osmička. Jo, tak počkej, jak já jdu tady v rohu. Tak. Co tam? Diamond Horse. Počkej, ukáž. A 9 Rotten. Jasně. Tu tady je 3 emeraldy, 13 zlata, vlastně Gold Horse. Emeraldy se mi nevejdou, co tady mám nechat? Já tu nechám ty dvě batany. Já tady nechám šedivou vlnu, jestli máš místo, tak. Taky třeba mám šedivou vlnu. Nemám. Potom... Tu máš Golden Horse Armor, zoberiem na miesto čiernej vlny. A sedlo si zoberiem na miesto... Počkaj, si urobím z tohto tu na tyčky a zoberiem si... Toto nechcú, toto tak. A zoberiem si tie truhly, keďže mám na nich miesto. By som vyčeroval aj ten tečka, ale nemôžem. Tak já jsem si ještě tak ukázal souřadnice. A poznačím si, že jsme tady už byli. Počkej. Tak. Já jdu poznačit, že jsme tady už byli. Jinak ten ty procesor máš dělat takto, či to máš vždy na základnom taktě? Či tam máš ještě další nastavení? Asi nevíš, čo? Nevím, teďka pořádně, jak se přiznat, nechápu moc. Kde jsi? Tady nahoře, na chrámě. Aha. Jsem trošku poznačil, že jsme tady už byli. Skoč. No, skoč. A tam.
pozor. Dobré, mám ji. Zobro, ty to zobro. Já to mám. Myslím tak, že z 3,0 si tu máš projektovo, například pojem 3,4. Že si tu máš ještě ďalej. Vyššie dať. Jo. Ja to už som radšej ani nerobil, bo sa ti bude prehrievať ešte. Tady to mi stačí. Ktorý tu máš dobre? Kam chceš ísť, po pobřeží nebo přes to? Pojedem. By som ešte možno tuto tak... Kam? Tam sa spíš vracíme, ale... Teď si nezapomeň, že ten chrám máme teďka jako po levý straně. Spíš jakoby na druhou stranu. No tak půjdeme tu. Tam to vypadá, že to možná i pokračuje, tam jsou nějaký hory vzadu. Já tam to pokračuje. Si stáhni CPUZ-ko. Tam ti vypíšu všetko. No. Aj grafiku, aj procesor, aj ramky, aj základnú dosku, všetko. Jo. Si to môžem poslať. Ještě pro to máš čas dotočíme. Tady to dohrajeme. Máme nějaká řeka, to nic. Jak jsou tady jenom takový ty hnědý kytky tady ty. A nic jinýho skoro. To je dobrý. Si dokup například 8 giga RAM dalších. Budeš mít 10. Si nastavíš Minecraft tak na 6 giga z ramky a půjde ti o dost lepší. Jo. Tak Minecraft drží na ramke. To jo, tak já to bych nejdřív tak musel udělat update na 64-bitovou verzi. Protože 32 bitů tě nepřečte více, jak někde 3 nebo 4 giga ramky. Tak já mám 3, já mám 64 bitovou. Jo. No. Tak můžeš dokoupit ty ramku. Mám do notebooku. Se mi neoplatí ani. A nevím, či by to tu išlo do tohto. To je post-communism notebook. Co za komunistou, ty vole. Sabana a já... I tam s tou částí, se kterým máme nahrádnou už přes hodinu, tak... Tam ta část má někde 15 minut, ale teďka už mám další 53. Já mě se zabralo 20 giga. Tak já mám jako dalších 160, no tak... Tak já nevím, tak když si ty se nafundám, tak... Pojď tak sem. A já se to ukončím, ne? Tady vepředu, to se máme, nic. Kaj si zase? Já jsem tu hore. Kde? Na tom, na tej duně ještě. Tej pušti. No, jsem tady taky, já nevidím tě. Jdáme si. Slyšel na druhou stranu. Tady bych to třeba ukončil na tom okraji. Co ty na to? Počkej, si zvýším to. Pá to něco úplně pěkně. Dělat. Se to nečítá. Já mám nastavený multicore. A to vlastně jde postavit. VBIOS to je... A to je zra pěkně. Ještě to nečítám tu dokolo. No dobré. Ta hora. Tak dobré. No. Jo, čili tady to pro dnešek bude všechno, my vám děkujeme za shlídnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit a zase někdy ahoj. Čus. Vypnu to? No.